Jak to s váma dneska vypadá, oši? Tady jsme včera namlátili té skupince, naučili se řešit tady ty runy. A máme najít nějaký zápisek. Co to bylo? Máme najít zápisek někde courtyard. Co může být courtyard? Asi nějaký náměstí nebo něco? Nebo ne náměstí. No třeba náměstí. Náměstí uprostřed hradu. Co je tohle? Jo, tady můžu ven z hradu, panečku. Myslím nějak myslel, že jako to jsou prasinky. A potom je tady ještě kus mapy, to jsem si vůbec neprohlížel takhle. Tak jsem zvědavý, jestli budu moct jít i jinam ještě než. Jo. No jo. To je docela dost mapy, mě to nenapadlo předtím jako si oddálit. Tak, ale teďka zrovna nejsem ve stavu, kdybych mohl si jenom tak vandrovat po světě. A tak se vrátíme zpátky do hradu. Když mohl jsem dokoupit nějaký aspoň potky. A to spíš budu míchat, ale... Tak je to kousek. Nádvoří je courtyard. Mysterious note. Jak to drží v zobáku. První údiv dneska od hry. Scrope knows about that book you found. Is it missing something? Scrope does not believe it's safe to speak out in the open. Scrope has left another note across the bridge. Among the circle of rocks. Take care. Tell no one about this. Okay. Zavede mě to. Nevím, kdo je Scrope. Jsem myslel, že si zase nepamatuju nějakou postavu, která tam byla úplně. Každý by věděl, kdo je Scrope, jenom já bych nevěděl, kdo je Scrope. Sovička. Dnešní druhý údiv. Jak kouká, to je fakt pěkná, ty vole. Škoda, myslel jsem, že se to rozhoupe. Když do toho dám pecku. Tak. Tady pravil něco, jo tady, tam je, ale nejdřív. Ne, to je potahovačka, to už se musí někam dostat. Tak asi tady je. Co kdybych to jebnul z toho kopce, že? Možná proto mám dvě. Almost there. Head for the pumpkins. Just down from the stone circle. Look inside one of them. You may be able to help poor, broken-hearted Scrope. Pumpkins? Ah, I think I know just the place. Jo, dolů. Jo, ale mě to tam vede, no. Bylo by to asi zajímavější, kdyby se tam hnedka nedělal ten marker, ale potom by ta hra zabrala strašně moc času, protože by každý musel nad čím přemýšlet a bla bla bla. Scarecrow. Když mu tam pustil nějaký dramík a on by do toho pařil. Teďka je škoda, že jak jsem do ní jebnul, takže se nerozlítla jako... Se rozlítla jak porcelán. Jak kdyby byla dutá prostě. To vypadá prostě jak květináč. I kdyby se místo toho rozprskla, jako že jsou v ní sračky.
Meet Scrope at the water's edge by the broken docks. Down to the water's edge. This had better not be a trick. To je. Já zase budu dělat něco, co nemám. Jo, ty jsou na healovací poťáky. Ty asi rostou teda u vody. Musím trošku teďka aklimatizovat zase na ten svět, takže budu zase na všechno čumět jak puk. Doby. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. Belladonna je rulík zlomocný. How do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Tak jak jsme nevěděli, kdo je to Scrope, tak teďka nám to jasně vysvětlil, kdo je to Scrope. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your papers. Toast. Doufám, že zatím bude nějaký příběh, že prostě jsem nedostal jenom toast. A tady někde, jak vykládal. Mně zdálo, že tady někde byly krystaly. A to mě zajímá ta jeskyně ještě, jestli to mám víc zrovna. Nebo zase budu dělat něco, co ještě nebudu umět. Revelio. Tady je ta voda fakt pěkná. Fuck. Au. Levioso. Accio. Incendio. Jo, to je ale level 13, ty vole. Auva. Levioso. Protego. Stupid. To musím zmastit. Pičo, ale ne... Tak 4 asi ne? Pičo. Stupido. To mě zabijou. Oni jsou jako moc. Já potřebuji vylít z té vody, kurva. No.
Doufám, že nebudu zase poslouchat, jak se jmenoval. Ne, dám si pěško. Levioso. Levioso. Accio. Stupefy. Levioso. On nejde zvednout. Potato. Stupefy. Tak, jednou bychom měli, ale jako měl tu hej kořínek, ty vole. A ten zbytek přemýšlím, že udělám trošku jinak. Že to udělám takhle. Co bylo za lagy? Je tady dost, já už nemám healovací potky. Teď jsou ještě 4, ty vole. Aha, tak dobrý. Tak on je to asi udělaný na schvál tak, abych já je nemohl obejít. Já nemám poťáky, oni mě zabijou. Ale co ty lagy? Proč to tam škube? Ten je mrtvej. Lumos. Že bych to nějak jako obešel jinak. No, musím jít tam. To vypadá. Wow. Aha, já je mám nějak obrátit na záda. Tak jednou se zbavíme takhle hned. Ale nevím, čím ho obrátit na záda. Že bych zkusil... Já tohle. On nejde leviosovat. Počkat. Kdo? To jim tam hodil kdo? To jsem tam nehodil já. Ale nenapadlo mě to. O, tady na mě nemůžou, tak co je? Takže takhle ho sráčovsky zmastím a ještě tady myslím jeden někde, ne? Je tam. Takže jak se převracejí na záda? Tady ten je slabčák zrovna, jo?
stupid one. Myslím, že jsem je měl bojovat nějak jinak, protože já nevím, jak se převrátějí na záda. Ale nevadí, důležité je, že jsou pryč. Bude tady něco? Nebo si jenom zaplavu? Tady Why would I oktopusy. need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Aha. Oktopusy má ráda toasty. Kašvadlenka tady, paní černá. Could it be? A visitor? Oh! Ah! Ooh! Ah! The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Okay. I think I could guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Tady ty masky mě zajímaly, celou dobu jsem se na ně díval. Jestli jsou na zdi, anebo jestli jsou jako vytesaný přímo do toho. Co to je? To je jako... To je věštecká koule, ale takhle to vypadalo jak prostě embryo nějaký. Mě to připomínalo v té kouli. Black Forest. Nějaký podchod. Zapálit. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Nic tady není. Světlušky tady jsou. Čeul. Není tam šprajclej. Mě teďka nepůjde udělat ten quest, protože on je tady šprajclej a nebude tam, že?
Jinak by se mně líbilo, kdyby to bylo krvavější. Jakože, jako jasně, je to původně čtení asi pro děti, že? Ale ten svět. Ale kdyby to bylo takový jako drsnější, kdyby to byl ten gore, tak by to mělo 10 z 10 asi. Nejenom 9. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. Phew, that boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Já si tak trošku myslel, že to bude tady také, jo. Co tam bude? Není tam, jo, tam jsou ještě různé symboly, ty vole. Musím hodit toto. Mně asi něco uniká, jak s tím pracovat trošku mně přijde. Možná by mohlo jít jako nějak si s tím otáčet. Trošku to ovládat, tu manipulaci. Nejenom takhle jako, že chodím. Ukáž. Co to mám teď? Oheň a já tam potřebuju oheň. Ty vole, já si myslím, že tam je nějaký drak nebo něco. Ale tam nejsou různý symboly, ochu, já jsem fakt pomatený nějaký. To stačí takhle. Asi zase dělám něco, co ještě nemám umět. Kam až jdem? Takže to chce fast travel. Fast travel je tady. I na tom mostku byl, že? Na vrchu byl. Run. Já bych teďka vykašlal plíce, už bych nemohl. You can't imagine how inconvenient. Tak. Fast travel, boom. Lol. No a tady bylo, že mám
Tady bylo, že si mám... Aha, tak já jsem předtím hodil ten salát. Jsem teďka misklikl a hodil jsem ho zás. Tady bylo, že na mostku mám zapálit lumos. Jestli je to ten mostek, no. Aha, pijavice. Zase dělám něco, co nemám dělat. Ne, proč bych nemohl? Vždyť jako... Přece. Ale je to ten mostek, asi si myslím. Prý tady mám někde zapálit svíčku nebo něco. Lumos. Ještě tam byla nějaká... Co to je? Jo, to je tohle. Here's a pleasant surprise. Co s něma? Jenom rozplákat je? Tam někdo švitořil. These Merlin trials won't get the best of me. Pěkný Merlin. Kdo tady mluví do piče? The ministry ought to loosen the reins on the dark arts. No better. To jsou lumpové. Levioso, potato. Can't roll your way out of this. So very Levio. Afraid to take a hit. Abrakadabra. Tess, they one of my own. Levioso. I'm scared of heights. Accio. Potato. Už mě nech. Já nemám healovací poťáky. Accio. Incendio. Your poaching days are over. Aspoň když už jsem level upnul, tak mě to mohlo healnout třeba, co? Jo, našel jsem 2 poťáky healovací. Nejlepší ve Vovku, nějaký těžký quest a když člověk XP a uprostředka dingne, tak se vyhealuje a úplně to dá. Takovou elitku. Zase jsem úplně zběhl z cesty. Tak a už fakt jdu na ten quest. Teda za předpokladu, že mě tady zase něco nevyruší. No tady zavře. To je fakt... Ale dneska se stahoval nějaký update. A... Předtím mi to nekouslo ani jednou a teď mi to tady kouslo už po několikáté. Nebo ani jednou, ne takovýmhle způsobem, jakože fakt to byla trhlinka. To bylo LAG. Takový jelen, ty pičo. Lol. Tak ty seš? Počkej.
What? It's the student who really... Aha. Accio. Incendio. To je nějaký tábor zločinců. Levioso. Accio. Incendio. Afraid to take a hit, are you? Vůbec mě nezajímá. Levioso. This isn't a fair fight! Accio. Incendio. Tak? Stačilo? Co hoši? Revelio. Tady jich je, ty vole. Všude dokola. Jsem vůbec dobře. Ne, já zase dělám něco jiného, ty vole. Doufám, že ty alchymistické přísady tak nezabírají místo v inventáři. Levioso. Accio. Incendio. I won't let that. I don't like this. Už se cítím jak jiný čaroděj teďka. Accio. Incendio. The beasts around here can sleep a bit easier now. Jo, já mám plnej ten. Plnej pičovinu. Levioso. Já chci zvednout, tak si můžu prohlídnout. Taková srka je kde chtěla. Tak to vrdám, hochu. Další údiv. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. Intramuros. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Intramuros. Myslím, že půjdu do té jeskyně, co jsem tam teďka křupal. Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall. Co to je? Jsou křepel slípka? A lake. You'll see. Levioso, you've been very helpful. Thank you. Tady ozývá za psycha. Tady začíná dobrodružo. Takže pavouci tady budou, jo? Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave it to it. Stick to the path and keep a sharp eye out. Počkej, to je level 20, ty vole. Incendio. Protego. Incendio. To je na schvál, jakože jsou o tolik vyšší level než já? Nebo něco nechytám? Ukaž ten quest log, není tam napsaný třeba doporučený. Není. Expelliarmus requirement. Pak kdyby byl třeba bestiář, jo? Jak by ty... That will help you fight high level enemies. Mám lepší gear? Já myslím, že mám na sobě ten nejlepší gear, co mám, ne?
23 šála. Tak určitě dáme lepší šálu. Co tam je dál? Ruky nemám lepší. Mám schovaný. Klobouk. Mám schovaný. Klouk. Tak to je hodně lepší, teda tady ta doba. A ta je, konečně. Zelená. Jo, a tady mám dokonce i lepší defense na to. Magore, nech toho. What are you up to now? Tak. Protego! Levioso! Accio! Incendio! Já si nesmím nechat namlátit akorát vždycky, já si zbytečně nechávám namlátit. Accio! Incendio! Tak já jim jako dávám pecky, to ne, že ne. Tak tebe zmastím takhle. Nezmastím, já si myslím, že to bude IKčko, ty vole. Fuck. To bylo malé IKčko pro mě, ty vole. On ani nejde, tady ten velký babok nejde ani leviosovat. No on tady na mě asi nemůže, nebo co mu je? Levioso! Accio! Incendio! Ten velký byl zmrt. Nothing to do now but keep going. Aha, to jsem měl asi rozsekat. Incendio! Jako přemýšlím, jestli jdu vůbec dobře. Jo, jdu. Co potřebuješ? I've seen Billywigs. Levioso! Accio! Incendio! Levioso! Ti humanoidi jsou easy to fight, ale... Fuck. Levioso! Zvířátka jsou horší. Levioso! Accio! Incendio! Jo, já jsem moc hodil z toho, takže ten je mínus. Ale zase jdu blbě, že? A tak já už zmastím toho posledního tam. Aha, tam jsou 2, 3. Kdybych si dal nějaký quick save. Accio! Levioso! Incendio! Vůbec se s váma nebudu srát. Accio! Incendio! Protego! Stupid! No! No! You regret that! Projector! Oh. Think you can sneak away from under my own Levioso! Accio! Incendio! Si z toho nechci moc vylízat, když
Jo, tak já jsem Howard, jo? Rise and fight. Inferi must be struck with fire spells to make them vulnerable to other attacks. Visit collection menu, learn about enemy weaknesses. Takže tam je bestiář. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Incendio. Tak, ty končíš. Jo, ono si byl nějaký nekromant. Ty se vůbec newarminguješ up. Levioso. Incendio. Moc ale jako neregistruju, že mi ubývají HPčka. I když mi ubývají dost. Tak něco po ní křupnu. Tak. Pošlem do vzduchu. Nepošlem. Tak. Jako zabojoval jsem si. Určitě jsem si zabojoval teď. To ještě tady zarvalo na mě. Já tady zase určitě nemám co dělat. Aha. No nemám, ty vole, teď mě to sama hra řekla. Takový pstroužci, ty vole. Dobrý, já se teda vrátím. Já jsem chtěl vlastně zabít jenom toho posledního. Já se vrátím k tomu questu. Tady zase fajtit těžký pavouky budu. Tady ty vole, já mám pocit, jak kdybych byl v pohádce od bratří Grimmů, ty vole. Fakt, teďka to má úplně atmosféru, úplně, takovou úplně miluju. Já bych si nechal nějaký takový výjev prostě vykérovat na záda. Srnečky. Hello? Levioso. Co já s něma mám dělat? Já nechci zabíjet. Revelio. Těch hub je tady nějak moc a já mám pocit, že bych je neměl sbírat, ale když mám pocit, že je nemám sbírat, tak za chvilku jich budu potřebovat 12 milionů. Jo, a já jsem si říkal vlastně dneska. V autě, jo, ráno jedu do práce a přemýšlím nad tím, jsem si úplně říkal, jo, ty já se těším, až přijedu z práce a budu hrát. A říkal jsem si, že bych si mohl nějaký kombička nabindovat na boční tlačítka myši, že? Že třeba jako levitačku bych si dal na přední tlačítko myši, jako na boční, že jako nahoru, a pak zadní tlačítko jako že si přitáhnu, tak to druhý. Já se asi nikdy nenaučím, jak se ty spedy jmenujou. To vypadá jak oko chameleona. Whisper the password. Aha. Kde ho mám vysprnout? Tady. Co to bylo, pičo? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Pěkně si to s váma rozdám po staru, hoši.
Já bych mohl používat to X-ko, ale mně se nechce. Protože já chci poskillit ten movement prostě. Kdo se tady vzal? No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Je to takový, sice pořád pohádečka, ale je to takový prostě na obě strany, jo, že na jednu stranu je to krásný, prostě malovaný pohádkový a na druhou stranu se dostanu do takového lesa a zažívám tady dobrodružství a zabijím ošklivý pavouky a tak. Fantasy. Ta hra je fantazie. Wonder how big this place is. Možná bych se mohl klidně i jako sneaknout okolo, že jo? Ale já chci ty fighty zažívat. Tady jsou babóci. Tady jsou nějaký gongy. Tady je výhled. These rooms must have something to do with opening this door. I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. I need to light all three before they time out on me. Lumos. What the fuck? That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here. Tak teď by mě zajímalo, kdy na mě vyskočí pavouk. I wonder if any of my Tady je spells arénka, tady budou pavouci. Levioso. Protego. Incendio. Ale taky jsou level 13, takže... Levioso. Accio. Incendio. Hotovo. Jsou malý levely tady ti kluci. Já bych měl jít asi dolů. Takže já zase nepůjdu dolů, ale půjdu sem. Já. Prostě. To jsem já. Ale je tady truhlička a spousta pavouků. A myslím si, že tady bude i velký, ale... Protego. Levioso. Accio. Incendio. Bych chtěl nějaký plošňák, by to chtělo. Accio. Incendio. Protego. Nějakou fire novu nebo něco. Ignite shooter, acid prepare attack. Tak. Petrificus totalus. Co je Petrificus totalus? To je nějaký skamenění, ne? Petrificus totalus. Noční čepička. Tak jsem zvědavý na noční čepičku.
To je toho čuráka, ne? Toho ducha, ty vole. Defense 33. Jasně, předtím Defense 19. Samozřejmě já nenechám, aby šla vidět, co je toto. What the fuck? Tady mám něco novýho. Defense 22. Já si nechám i nasazený. Budu takový zabiják. Inventory. Jo, tady jsou nějaké věcičky. 24 hub. To jsem zvědavý, kolik jich budu potřebovat třeba na jednu potku nějakou. Jestli budu potřebovat jednu, nebo třeba 5, 6, 20. Duffel bag. Incendio. Jo, to byl dokonce člověk v tom kokonu. To je pěkný, jakože se to dá takhle podpálit. Tady opředli, osnovali. Oni to tady zosnovali. Na mě. Co je tady? Pavoučí fang. Tady jaký pavoučí fang. Fang je asi tesák, je? Zase, já bych měl jít tam, ale... Platform ought to be able to float straight to me. Co je, vy dva zhýralci? Protego. Levioso. Accio. Incendio. Hoší. Nezlobte mě. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Accio. No já chci ale tohle. Revelio. Tady jsou květinky totiž. Pozbírám po cestě zpátky. I hope. That's odd. I'd have thought Ještě k Jackdaw tomu would have been nový interested brýle, in zrovna this jsem si loot, zvykl but there's tady no na ty. sign of him. Levioso. Incendio. Proč jdou targetovat, když nejdou zničit? To vajíčko je škoda rozbíjet, ale... Je pěkný. Revelio. Tam je čestička. Tady jsou ne, houbičky, rostlinky. Kdybych chtěl se skočit dolů. Za mnou, pavouk. Levioso. Accio. Incendio. Už jsem komplitnul battle za pár sekund.
Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Jo, tam ještě třetí. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. No, hidden. Remarkable. Jsem vlastně našel lepší brýle ještě, tak ještě dáme ty brýle. Či píče. Co dávaj? 22. 28. Revelio. Jsou pavouci zmrdi. Škoda. Oni na mě totiž skočí až teď. Za krk mě skočí. Revelio. Protože jsou aktivní, tady ti, co tady lezou jenom tak, tak nejsou aktivní. Jsou hnusní hlavně. Ne, je to živý tvor a není hnusnej, proč by měl být hnusnej? Jsou hnusní. Not a headless skeleton in sight. Kidditch close. Hnedka je tam nakouřím. Jsou na útok. Ty jsou hrozný. May as well help myself to this. Tady jsem nebyl ještě. Myslel, že mě to nenechá se skočit. To asi jdu zpátky, že? Jo. To je jenom taková schovka na rukavice. Revelio. Že tam je pergamen, hochu nějaký. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Tady mě zajímá ten paper, nebo co to bylo. Jo, tak to byla truhla, ale nevadí. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Accio. Hit blaming spider to blow it up. Který je blaming turn back. Jsou všichni turn back. Levioso. Accio. Incendio. Oh. Protego. Stupid. Levioso. Accio. Incendio. Incendio. Hit a flaming spider to blow it up. Aha, takže já ho podpálím, on zdechne, že? Jo, takhle. Přišlo, když se najednou setmělo úplně, jak jsem se tam podíval do té chodby.
Jsou nějaký? I to je zajímavý, že prostě... Že... Já nemám místo na gear. Takže destroy. Přijde, že mám hrozně malý inventář. Je to zajímavý, že prostě i u toho questu, nebo u toho fightu prostě takhle, jak mi to tam dává různý takový malý questy, po takový jako zlepšováky. A já si můžu vydělat víc expu. Zároveň jako je to takový challenging, že to není jenom z mastie, ale z mastie způsobem. A když ne, tak prostě nic. Asi zlatá žíla. Tady bude zase gear, na který nemám místo. Jak vypadá ta rouva? Takový župánek. Ale pěkný. Jako je horší, že? Ale... But there's no sign of him. To mě zase boostne ta šála. An untouched chest. That door wasn't very thorough in his cave. Mně zdá, že jsem našel poprvé jako poťák. Už se úplně ztrácím, vůbec nevím. Tam jsem byl. Vůbec nevím, jestli jsem tady byl nebo ne. Asi jo, ty vole. Jestli bude vybraná. Je, takže jsem tady byl. There it is. The bridge, it's almost complete. Defeat all enemy, however, you just keep an enemy airborne. Levioso. Protego. Accio. Levioso. Tak, to bychom měli. A můžeme začít. Levioso. Accio. Incendio. Protego. Co to bylo? Levioso. Accio. Incendio. Bylo takový ambush. Protego. Dobrý. Ugh. Shame you're so foul. O, to budou ty 20, že? Ne, nejsou. Jak to, že ti venku byli tak ostří a tady ti...
toho velkého neuleviosu. I was lightning before the thunder. Incendio. Protego. Farewell, monster. I can only imagine how the spiders have multiplied. Farewell, monster. Já jsem furt čekám nějakou úplně jako matku. Velikou. Bosíka. Level 14. Pičo, já zase nemám místo, hochu. Stopade 90 rozbit. Tady bylo něco, co můžu nosit až od dalšího levelu. Tady ty braille. Co vypadají hrozně, že? Ale dám jim outfit. Ta šála, ta byla lepší, že? 25, dobrý. Revelio. Revelio. Jsem chvilku myslel, jako, že jsem ten most poslal pryč. Tady nemůžu do vody, že? Tam jsem viděl už rytíře. Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. To je on. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Ale to víš, že je. Levioso! Accio! Incendio! Levioso! Accio! Incendio! Protego! Stupid one! Accio! Ty vole. Aha. Levioso! Incendio! Accio! Teďka 3 králové. Levioso! Jo, aha. Accio! Incendio! Incendio! Dechní. A 2 naráz. Tak, tobě dám tohle. Accio! Incendio! Jump to the left. Incendio! Vyčer, pičo.
That's unnerving. What's happening? Já už tady jsem chtěl rabovat truhličky. Škoda, že nevidím, co za gear si z té truhličky beru, jo? Jestli se mě vyplatí nebo nevyplatí prostě vyhodit to, co mám. Že třeba je to píčovina. Nebo je to nějaká brutalita prostě. Ale čeho já mám tak moc? Mám 2 rukavice. Battery brýle, to je 7. 10. Šál mám 2, 4, 6. To už je 16, ty vole. Dvě roby a 2 outfity. Nepotřeboval bych to u sebe tahat, ale... Já bych to radši střelil, než abych to takhle jako... Jo, potřebuješ level 15, jo. Abych to takhle jako Cčkoval. I've seen this before. Gringotts and the restricted section. Tady už nic. Revelio. Za chvilku se tady objeví goblini, že? Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? Zmiozel, vole. Zmiozel má vodu, že? Jako protection. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Can it be? Pecivál. Hej, pecivále. Revelio. It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Dobrý. Máš rád sír? I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Není to scam?
Talents. Dark Arts. Pičo, to by byly dobrý kérky. Kartičky. Mhm. Co jsou Dark Arts? Jo, required level. Víš? Core. Overall effectiveness. Stealth. Sneak around. Mhm. Tak to jsem zrovna chtěl. Si dám všechny 3. Mě hrozně lákají ty Dark Arts. Mhm. Takže tímhle bych jako nahodil to kurzu. Tím, že mu vezmu pičovinu, hůlku, tak mu nahodím kurzu a budu dávat jako damage double, dobrý. Toto se mně taky líbilo. To jsem ani neotevřel. Ještě jsem to moc nepoužil, teda ty. Jenom náhodou jsem vlastně to vyhodil. Počkáme na vyšší level. Ne, pičuj, můžu hrát vytalentěnej, vole, a si budeš, vole, schovávat talenty, ne? Tudy jsem přišel, asi spodem. Revelio. Já jsem tam chtěl ještě něco, myslím, pozbírat, ne? Jsem říkal po cestě zpátky. Nějaký kytky nebo něco. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? I've always said that travel. Protože je to scam, hochu. Oni to na nás nachystali. Já tam přinesu tu knížku a on mě bací po palici a čau. Co bože, bráčilek, je z toho v piči. Jsem se objevil jako v Bradavicích. I'm back at Hogwarts. Tak. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Jsou sochy nebo nějací loupežníci? New quest available.
Já nemám žádný main quest teďka. Revelio. You need to learn Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Klíček. Got it. Jsem to tam bouchl jak double na bedně. To je nějaká žabka. To mě sere, já už si uměl odemykat ty zámky. Revelio. Zase zámky. Kde zámky? A mě teďka určitě uteče ten klíček. Jo tam. Revelio. Tady byl paper. Tak jdem zchrastit ten poťák. Focus poťák. Acquire maxima and endurance potions. And use them naraz. Pičo, ty obrazy zas, ty vole. Takový fousy budu mít taky, až budu starý. Teda, jestli někdy budu starý. Jako ne, že bych teď nebyl už starý, ale... Až budu starý a šedivej. Ne, že bych teď nebyl starý a šedivej, ale až budu úplně bílej. Já myslím, že mám 2 šedivý fousy. Je to taková rána do toho života, no, když člověk prostě zjistí, že má šedivý fous. Brilliant. Brilliant. Ček, kde mám vape? Tam hraje na bubínek hippísačka. Tady loutná Marigoldová. Tak, kudy? No path available for open quest objectives. Jsem tady jako staknutý, nebo co? Tak. Tady si dáme Lumos. Máme tady sfingu a džbánek. Sfingu a Marka, já jsem si to... Co to bylo? Nebyl to zase klíček? Incendio. Sfingu. To nemůžu jít tak daleko, ne, s tím. S tou můrou. Bez tak bude někde zamčený. Tady bude sfinga určitě. To je duch Dušan. Tady zasvištělo, já jsem si říkal, jestli něco zaslech.
Mountain Troll a dostal pecku a takhle to zmačkalo, vole, jak plechovku. Tak, dáme teda fast travel. Tu můru najdeme zase někdy. Tady asi venkem, když půjdu. Flying class. Flying class? To je vedlejšák, že? Ne. Jdem na flying class, já už chci lítat. To pak začnou peklíčka teprve na koštětí pořádný. Určitě budu potřebovat pořádný love na koštět. Už mě to bude srát, to lítání, nikdy nemám rád. Ježdění na koni, lítání, s čímkoliv. Ježdění autem ve Warzone. Taky se mě nechce. Vždycky nejradši chodím pěšky. A všecko sbírám a prozkoumávám. A tady mám fast travel neobjevený. Flu flame, ne fast travel. Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Mně to zas půjde, jak kdybych se s tím narodil, že? Thank you. Now, your turn. Up. Up. Up, you stupid ratty school broom. Up. No, že jo. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Jak zase z takového temného pavoučího lesa jsem se dostal do takové situace prostě s takovou písničkou dobrodružnou. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Tak, to by šlo. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a flight! Já nevím, jestli mám držet shift. That wasn't too bad. Jo. Ne, nedržet, jenom toggle. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Já normálně, když nevidím to počítadlo těch FPSek, tak na tom nejsem tak závislej a nedávám tomu žádnou prostě váhu. Já nevím, na kolik to hraju, jestli to hraju na 60, jestli to je 60 stabilně, ale prostě tak si myslím, že víc než 60 tam nemůžu mít, no. Když to mám keplý na 60. Takže jestli to hraju maximálně v 60 FPSkách, tak pořád je to moc dobrý. Já nevím, proč pořád řeším FPSka v Call of Duty a tak. Jako chápu, že
když mám, já ne, ale když jsem třeba měl někdy 30 fps, tak to bylo jako špatný, ale já se tady honím za 140, abych měl, že mám 144 Hz monitor a úplně zbytečně asi. Say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as ever. To zase bude šlamastika, pančelka nám nabacá. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is ever? A když bych mu řekl, že ne? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Aha. Now that's more like it. You sure you're not? Já tam mám staminu dole, jakoby. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And Meowlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite. Tady vlastně myslím si ani nezahraju fanfrpál. A mě to nevadí. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Looks like he's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Bčkem dismount. A teďka dostanem vynadaný. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the Ona je day. divná nějaká. Není tak hezká jak ostatní. Hezky vymodelovaná. You do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Tak sice nám dala vylágoč, ale kdybych se s ním nestratil, tak zase ztratím ten view, jakože se nepodívám dokola. Bůh ví, jestli to jde vůbec odmítnout. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Já chci koště. Ty koště. Secret rooms. The room of requirement. And the map chamber. Aha. Tak co teď máme za quest? Professor Sharp. Ghost of Our Love. A klíče. Máme 9 z 16. Pasivně. Main.
Takže já ještě si asi... Nebo už bych mohl, že? To určitě bude marker na mapě. Ten obchůdek. Prasinky. Kde se budou prodávat košťata? Tady, že? Jo. A mám tam přímo... Flu Flame. Madam Kagawa, about what happened in class. No need to discuss it further. Losing points for Slytherin should serve as a deterrent against future escapades. Now, Professor Weasley has asked that I teach you a few additional spells, so please keep an eye out for an owl from me. You're also welcome to drop by any time with questions. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Ale to víš, že se potkáme. Ale nejdřív si koupím koště, jestli na něj mám. Já ani nevím, kolik mám penízku. A když poprodávám ty věci, co mám u sebe navíc, tak snad bych mohl. Myslím, že už bych tak k 5000 mohl mít. Does it get any more cozy? Corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from pride. Revelio. Revelio. A ještě 60 korun k tomu. To bych mohl. Lumos. Nějaká zahradička. Tady je nějaká zahradička. Jak i ty zvuky jsou prostě kouzelný. Piece of paper. Lumos. Tam bylo vidět jeden strom takovej, jeden takovej a zítka nějaká. Jako by to bylo toto. Toto určitě. Že kde tady může sedět? Jo, tam je můra a tady je ta. Tady je bedňa. Ono zase bude dojebaná, jak ji to vezmu. Pětí bábu. Lumos. Já už můžu běhat vlastně. Myslím, že to bylo někde tady, že? Jo. Mě to ani... Já jsem zapomněl, že se si to vytalentil vlastně. Ja. Tak, pojďme koupit ten broom. Je to ten obchod? Je? Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Tak ukaž, co máš. What are we looking for today? Jsou za 600, jo, mám 5000, ale to jsem našel ještě 5 kilo vlastně to. Tady to můžu všechno postřílet. Nice doing business with you. Ne, to bylo lepší, než jsem měl. Konečně ten klobouk prodám. Ani nevím, co to bylo. Ne?
Jsou lepší brýle než mám. A to je lepší než mám. Ruky. Bych se mohl ještě podívat, co jsou ty upgradey na tom. To ještě nezjistil. No, já jsem nechtěl. Ukaž, co máš. Moon Trimmer. U-Weaver. Bych chtěl ten Silver Arrow. Tady někde? On říkal, že má nějaký Silver Arrow. Comfortable and Speedy. Perfect Broom. Stability. Vemu asi Titan. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Enhancement. Já celý život říkám enchantment. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Samozřejmě mi ho neupgrade nejenom tak, ale musím pro něj něco udělat. On musí mít hezky uvázanou kravatu, protože má ten límeček takový, mu to tam neschová žádnou nedokonalost. Tady byla bedna. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Revelio. Už nic tady asi, co? Co kdybych? Jo, tady nemůžu lítat, tam mám vlastně u minimapy mám přeškrklýho lítáka. Takže nemůžu lítat, prasinka. Abych nezabloudil. Poťáku mám 5, takže to je tak jako nějak přiměřeně, si myslím. Tak, questy. Co uděláme? OK, tak když už jsem tady, tak zajdu ještě za Pipinem. Já to taky trošku podropovalo, FPčka. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima.
I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am. Ty bys mě mohl něco naučit, vole. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Aha, takže ona mě něco naučí. Revelio. Jak je to daleko? 1900? Ještě, že už mám... Pičo, dobrá štreka. Já to nemusím k tomu... Blue Flameu? Nebo jsem byl zrovna vedle nějakýho? Wonder who lives here. Protego! Čím naskočím na to koště? Hehehe. Můj první let? Až do oblák. To je paráda, letět si jenom tak. Teďka nasranej z toho Vovka, jak je tam ten líták skurvenej. Ty si plachtění, úplně mě to vytáčí. Bo jak kdyby pode mnou vylizali nějací pavouci nebo nějací animáci, kdyby je to triggerovalo, že jsem nad něma. Tady určitě dostanu spoustu side questů, že? No nejdřív uděláme ten... Always late, that Pippin. That Pippin should have been here by now. Always late, that Pippin. That Pippin should have been here by now. Běda, jak jsi zasekla. Fatima. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Tak, naučíme si pít invisibility, poťák. To moc dlouho nevydrželo teda. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Ha! Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Pojď nějaký plánky mě nauč. What are we looking for today? A koupím si je, že? A fine choice. Prachy mám. Exactly what I would have chosen. Tady mám vlastně nějaké věci. This will do na prodej. just fine. Thank you. Thank you.
Thank you for stopping in. I appreciate it. Bude tady někde waypoint? Jo, je tu. How nice to see you. Revelio. Tak co tady můžu zkrastit? Tady můžu použít tohle. Akorát teda nevím, co mám. Myslíš, že až tam? Seems a pleasant enough little place. Protego! Incendio! Tady asi ne. A tak zafajtím si. Tebe sprásknu. Tebe pošlu tohle. Tebe podpálím. Jo, já je nejdřív musím vlastně podpálit. Protego! Incendio! Incendio! Tak, dobrý? Ještě ne. Au. Ha, to bylo dobrý, jak se mi netrefil skrz ten náhrobek. Levioso! Accio! Incendio! Levioso! Incendio! Tak, to by šlo. Tam jsem asi mohl používat ještě ty jiné hořící věci. Tady to po nich házet, že? A to bylo jako jenom defend? Teda defeat? Mám talentík. Tady bych chtěl pozbírat, ale ještě kytičku, já nemůžu. A určitě mi to dalo jakože záznam do toho, no. Jakože jsem něco poplnil. Ale tady mě zajímá, co to je. Jestli je to nějak svázaný s tím. Ty jsou 4 nějaký, ale to je tam vždycky ty 4. Co pod mostem? Můžu lutovat přímo z koštěte? Můžu. To je dobrý. A to jsem nechtěl. Si musel ukrojit kousek štrůdlu. No na to seru teďka asi. Když nevím, co tady mám dělat. Ale mohl bych to tady vylutovat. Lol. Tam je nějaká podvodní jeskyň, ty vole. Tam je nějaký smrt. Jak tančili ti farmáři. Wriggle Blue. Tady ten barák mě zajímá. A ten štrůdl taky. Dobrý. Aspoň, že jsem se po práci převlíkl.
Tak. Tady mě zajímalo toto, ten papír na mapě. Revelio. Revelio. The local call. Nějaký gíry. Ha, lol. Jak si... To mě zase úplně mě to jako tak nějak potěšilo, nebo pozitivně mě to naladilo, že prostě jdeš a jenom tak si jako zobneš pár fazolek, vypiješ ten korbel, víš že? Tak, jo, můžu tam. Tak tady ještě vidím nějaký poklad. Revelio. Seems a pleasant enough little place. Tady ty koule mě ještě. Potion receipt book. Accio. Já ještě s tím nemůžu... Můžu? Já jsem ještě slabý na to, asi si myslím. Jo, to je zamčený. Tak já bych mohl ale teda fast travelem. Podívám, kam mám jít až. Hogsmeade, asi bych to měl jít povědět tady Lumpovi. Já za to dostanu nějaký ty, že? Nějaký kosmetiky, nebo co tam bylo. A mohl jsem zkusit, jestli... Já jsem zase šel k tomu Flu Flame, já si nejsem jistý, jestli musím být u toho Flu Flameu, anebo ne. Hogsmeade, here I come. Třeba v Oblivion Skyrim, tak tam bylo, že odkudkoliv jsem vlastně mohl na ten point of interest cestovat. Healing potions are a specialty here, should you need any. Tak, doručili jsme. I delivered the potions to Fatima Lawang. Very good. And did she cause you any trouble? Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again for your help. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. To takový hodnej dobrák prostě. Se mnou budou vyjebávat. Budu takhle hodnej. I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Oh, I had no idea it was hers. Some things are secret amongst potioneers. I shall return it to her immediately. What can I do for you today? Tak, co za poťák? Maxima Potion. A ještě ten Endurance, myslím, ne? Ne, Focus? A wise decision. Thank you. To se naučíme. I hope to see you again. Farewell for now. A teďka bez tak... Bez tak by mě to naučil... ten profesor zadarmiko, že? Ne, to ne. On by mě bez tak poslal k němu. Depulso. Reward. Appearances. Conferring go. Uděláme toto. Moc dobrý štrůdl. Hogwarts. Teďka tady jsou dva nějaký questy. Půjdem sem.
A dneska celý den cítím, jak bych měl normálně sůl v hubě. Mám slanou pachu. To nevadí, že se napiju, když hraje taková hezká písnička. Over here. Čau, Sebastian. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. There's a secret passage just here. It's well disguised. Jsem zkusil podržet jedničku, jestli třeba tam mě nevyskočí jako nějaký okno. Já furt čekám, kdy mě někdo podělá, jestli mě někdo podělá. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. Revelio! I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Zase mám určitě plný inventář sraček, který nepotřebuju, protože to furt sbírám. A tak co mám dělat, jako to se samo přidá do toho inventáře. Jo, ty brejdičky ještě nemůžu. Co ještě mám novýho? Co je Fedora? Není Fedora taky nějaký klobouk? Level 16. Čas. To je horší a tu mám na sobě. A ještě outfit. A tady byly nějaký lepší. 27, 25. Vemu si to, že? 27 defense, to je jako 11 víc než mám teď. To jsou všechny lepší. Teďka by mě zajímalo, jak jako ten trade tam, trade slot level 1, co si tam jako můžu nastrkat do toho. Na to musím přijít teprve. Nová. Tyjo, ta je dobrá. To si dám. Tak. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. A tak to bylo Not jasný. surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes. On mi připomíná někoho ze Sex Education asi. Really?
Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. Tak ukaž. Já se to rád naučím. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Zoro. Jo, tady už je zase změna, jo. Šup. Už bylo i myšítko na zmáčknutí. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the target. Tak, Confringo, to je tohle. Pěkný. Já už bych chtěl 2 cast bary, ty vole. Best to keep the Undercroft intact. Confringo, have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that it can bring nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Jo, to se zakejvalo, předtím to světlo se nezakejvalo. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. Tady jsou všichni takový hodní, to v Harry Potterovi byli takový víc, ne, odtažití, takový nenávistní mě přišlo k sobě, některý ty týmy. Že ten Harryho tým samozřejmě byl dobrý, hodnej, ale potom byli ti zmiozeláci a ti se moc takhle jako nekamarádili. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Jestli to, že jim to neříkám, nikomu, ty věci, tak jestli to má nějaký jako vliv na něco, nebo jestli stejně mě naučí spely a stejně. To mi řekl, abych si tady potrénoval, já to tady rozflákám na hovna. Abych si to dal místo tohoto. Jako default.
On to může kástit ryklo prostě. Dobrý. Tam nikdo neslyšel takový mrdník, co jsme tam dělali. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Dobrý, Sebastian is going to get an earful about this. Ty na servele, buzerante. Tak, teďka tady svítí nějaký další questík. Tak se mrknem, co to je? Meet with Professor Weasley, ale já jsem chtěl ten jiný quest dělat. Tady toto, Profesor Sharp. Kde je ten profesoru? Nebo já ještě něco neumím, nebo o co jde? Kde je ten quest? Tak si to přečtu teda. Profesor Sharp. Abych si vyzkoušel ty 2 elixíry naraz. Aha, jo. A najdu tady někde plánky na ten poťák. Jestli mám všechno. Bych potřeboval někde vařit. No nic. Tak dáme jiný. Light test, ne, dáme tady ten. Required level 6. Já jsem 15 nebo kolik je. Jo, to je kousek, takže pěšky. Čo byl, je? Co byl? Revelio. To je my? Jo? Přece jenom jsem nakonec mohl jít tím fast travelem.
Škoda, že tady nemůžu lítat na tom koštěti. Galleons and a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure maps. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Čečina. Vypadá, že tady jsem snad ještě nebyl. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. No vypadá, kdyby byla ožrala. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. Revelio. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Já umím super kouzlo. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Tak, bude to složitý. What the fuck? Splendid. Cast Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Jak to zmizlo do nikoho. Do nikam. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. Tady našla školní tašku svou starou. Ty můry kolem lampy. Nějaká stará váha. Tady zase budu chvilku obdivovat. Co to je? Chupacabra? Revelio. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Jessin. I to ty moonstony jako sbírám. Když to zakástím. Dám si káves. No fakt.
Tak dostanu 8 moonstoneů za to, že udělám takovouhle věc. Podle mě by s tím jako mělo jít nějak švihnout. Mám pocit, jako bych to jako neuměl ovládat, ten spell, to kouzlo. Že možná nějakým klikem by to šlo jako trošku navigovat. Zbytečný loot, ale... Dobrý. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Revelio. Nemůžu mu dát... Přestaň. Hej. Dobrý už. Dobrý. Dá si moonstony. Revelio. Má bych to jako mohl přeskočit, že? Jak prostě ti vývojáři, uděláme úplně prostě místnost, kde bude všechno, prostě skladiště. A dáme tady hajzl, který může spláchnout. Pak tady dáme brusnej kotout. A pak tady necháme vznášet 50 lampionů. Jak medúzy. Jak se tam dostanu? Já tam chci jít? How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Pak tady necháme poskakovat harfu. Nebo co to je? To není harfa, ale nějak se to bude jmenovat. Je to taková harfička. Nějaká lira. Ona hraje? Hraje. What was that? Klíček? Was that a golden snitch? Nebo zlatonka? Perhaps you should summon your wits and find out. Accio. Jsem si říkal, že třeba když zamířím, takže bych to jako mohl někam odšoupnout. Revelio. Nějaký obstacle. Asi to rozflákat úplně nemám. Si myslím. To by šlo asi každým spelem, ne? Ale zkusíme na to ten novej. Confringo. Kdyby třeba teďka mě paní čelka nadala, že jako používám spell, který není úplně košer. What the fuck? I hope that house elf can find us in here.
Já jsem nikdy nebyl nějaký extra hráč, jako single playerový. Ale toto mě fakt přivádí v úžas pořád. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. Potřebuji dva měsíce dovolené. The room will do the rest. Mám 2 měsíce dovolené. Bez tak si tady budu moct postavit kotlík a takový ty věci a bude to takový můj pokojík, ne? You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. You have unlocked the desk of description. Use it to reveal the magical properties of any unidentified gear that you've collected. This will be more useful when I have something to identify. Nemám žádný. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. A co nějaký... I imagine the desk of description. Kotlík na vaření. To bych potřeboval. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Tak ukáž. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see.
can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Tak jo, to bych moc rád. Já mám conjuring. Tady. Accio. Conjure potting table. Dobrý, a jak to mám udělat? Aha. Poťáky, decorations, tables. Large. Se líbí tento. Aha, dobrý stůl. Change color. Tak, table mám. Potions. My si dáme nějakou gothic. Jo, přesně takovou chci. To mrsknu třeba sem. A ještě potting table potřebuju teda. Takže na tom asi budu moc pěstovat nějaký rostlinky, že? Na potting table. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Tak teďka konečně můžu uvařit ty potky. Jestli na ně mám teda. Nemám vája. Na fokus mám. Ale jako... Kdybych mohl nějak třeba něco dělat do toho, protože teďka vlastně já minutu si sednu, založím si ruce a nic. Budu vařit. Nebo možná můžu jako to leavenout a jít dělat něco jiného. Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Tak, máme poťák. A na ten druhej nemám teda to, no. Nemám surky, nemám to vajíčko. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully
outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. No, já už jsem asi jako nazbíral dost. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Dá si tepich. Ten potting, ten stůl jsem asi mohl dát tady do prostředka, že? A prostě to tady dám. Floor decorations. Nějaký křesílko. Dál decorations. A ještě tady to světlo, dáme si ho tady ke knihovně. Jaký ty knížky vylítly úplně. A wall decorations, tak tady můžu. Tak. No tak zrcadlo už tady jedno mám, no. Nějaký painting. Jak to mám vysoko? Asi takhle. Možná to mám stejně vysoko. Jo, vypadá to tak. Tak a ještě jedno nějakou dekoraci. Wall decoration, aha. Takže ještě jeden obraz třeba. Tady ten první. Good work. Shall we move on? Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Is it this? Just aim your wand at any conjured item and perform the altering. Customize it. Deke hasn't seen this size, style, a size. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced.
You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Tak jo. Až budeme ready, tak pokecáme s Dekem.